Po dlouhý době tady máme hru, která má tak zajímavý koncept, že něco takového tady už dlouho nebylo. Jdem na to. Zdravíčky, hráči a hráčky, vás vítám, doufám, u nové série ze hry Hydroneer, protože tato hra vypadá naprosto fantasticky. Jsem hrozně rád, že jsem ji objevil. Teď jsem nakoukával různý videa a můžu říct, že se opravdu máme na co těšit. A už takhle na tenhle ten první pohled to vypadá fantasticky. A jak už jsem říkal v intru, tato hra má hodně zajímavý koncept, protože například, když si tady vezmeme lopatku. Hello. Normálně člověk by čekal, že se bere o lopatku, dole se mu objeví nějaký hotbar a my v podstatě lopatku budeme používat, ale ne, tady samozřejmě lopatku teď použít můžeme si tady vykopat díru. Ano, tahle ta hra je mining simulátor, ale hodně jiný mining simulátor. Jde totiž v podstatě o to, že veškeré věci, které já tady chci používat, nemám v inventáři. To znamená, že ať už tady máme cokoliv, ať už je ta lopatka, tady dokonce mapa, tak já zcela jednoduše je nemám kam dát. Já nemám kapsy, nemám žádný baťoh, kam by se vyšla miliarda věcí. To znamená, že já každou věc tady v té hře musím vzít a samozřejmě, až ji nebudu používat, tak zase položit. Což bude asi nadlouho, je to opravdu zajímavý koncept. Vím, že něco podobného měl Gold Rush, no ale uvidíme, jak se s tím poperem, protože třeba i světlo tady musíme mít takhle v ruce, takže počkejte, ježiš, sluníčko, ty vole, sluníčko jde nějak rychle, takže bychom si možná měli pospíšit. Tak počkej, světlo zhasneme, zatím si ho položíme takhle sem. No a teď teda jdeme na nějaký to základní těžení, protože tutoriál já mám samozřejmě prozkoumaný. No a na to začáteční těžení budeme potřebovat přesně ty věci, které tady máme připravený, takže tady ten kartáč si zatím položíme takhle vedle. Ale samozřejmě, tady ten prostor, který vy tady právě vidíte, a možná ještě tamhle za mostíčkem, to je taková naše startovací area, kde my můžeme těžit, jak je nám libo. To znamená, že třeba já tady si můžu zapíchnout lopatku, takhle si můžu vykopat díru, ale samozřejmě koukejte tu hlínu, tady házím na hromadu. Což já úplně samozřejmě nechci, takže si to tady vezmeme na lopatku a naložíme si to tady do našeho kyblíčku. To sami udělám ještě několikrát, tak, ještě možná. Samozřejmě to opravdu není tak, že by se mi hlína ze země objevovala na lopatce a absolutně by se neměnil terén. Ne, tady cokoliv vykopete, vidíte, že tady vznikají hromady nebo naopak díry. To znamená, že se můžeme prokopat až opravdu hluboko. No a vypadá to, že tady našem kyblíčku už máme hlínu plnou. To znamená, že my ho takhle vezmeme a teď počkejte opatrně. Přisypem si to tady do kyblíčku, tak. A teď, pokud si to pamatuju správně, vezmem tohle. Napustíme tam vodu, vezmeme to zpátky, položíme si to. No a teď samozřejmě chceme nějaký ty střípky toho zlata nebo nějakých dalších drahých materiálů, tak vezmeme košťátko. No a tu hlínu s tou vodou si očistíme a uvidíme, jestli vůbec, počkat moment, to jsem nechtěl. Uvidíme, jestli vůbec něco nám z toho vypadne, tak počkej, čistí a what the, počkejte, chcete mě, já teda, co jsem koukal na ty videa, tak si myslím, že teď jsme právě měli extrémní štěstí, že to, co tady vidíte, je opravdu velký chunk zlata a dobře. No, vypadá, že něco tam máme. Tohle bude určitě zlato. Támhle to malinký vypadá, že by mohlo být nějaký, já nevím, železo, něco takového. No a samozřejmě teď co s tím? Máme to natěžení, samozřejmě kusy železa nám jsou k ničemu a my budeme muset prodávat. Na to nám poslouží naše základní vesnička, kde my samozřejmě nakupujeme. Koukejte na to, tohle je takový obchod, můžeme si tady koupit další kyblíky, malý kyblíky, další kartáče, tady kladiva, krumpáče, lopaty, pruty, samozřejmě věci na zpracovávání toho železa, protože samozřejmě tady to není jen o tom tady si trapně těžit z hlínu a plácat si z toho nějaký ingoty. Ne, my tady budeme smeltit, my tady budeme automatizovat, máme tady nějaký potrubí a samozřejmě tady toho mnohem a mnohem víc, protože i tady ten svět, jak jste možná někdy viděli na té mapě, tak je docela velký. No a tady nakupujeme, takže já jsem se asi splet a tohle totiž není místo, kde bychom prodávali. Tak počkej, vezmeme si svý saky paky a jdeme dál. Já totiž jsem si to možná splet a ono je to tamhle nahoře. Ty jo, ale hele, to zapadající slunce, tady jo, Jeweler, OK. Jo, a tady to vypadá, jo, tady máme dokonce hrát. Jo, a tady, moment, sell, takže počkejte. Když sem dojdem, položíme to, oh, $39, nebo co to je? OK, počkejte, můžeme tady ještě někde něco? Ne, takže počkejte, tady tlačítkem to prodáme. Jo, automaticky nám to neprodalo náš kyblík, ten si musíme šetřit, to je náš jediný velký kyblík, který máme. No a samozřejmě peníze máme tady, ale jak jsem říkal, tady ta hra nefunguje jako každá jiná, že by se mi tady objevily peníze v inventáři. Ne, já je tady prostě dám do kyblíčku a musím si je odníst. Tady to není tak jednoduchý. Což mimochodem je fakt geniální koncept, strašně se mi to líbí. Vypadá to, že fakt budeme muset ty věci nějak manažovat. Nevím, jestli jsou tady nějaký truhly, nebo jestli si prostě nakoupíme tady 20 kyblíčků a budeme mít kyblíček na zlato, na železo, na peníze. Těžko říct. No ale hele, kolik že máme? 39 peněz. Tak počkejte, já se chci podívat, kolik třeba tady stojí. Čekej, já musím to opravdu kupovat, nemůžu s tím prostě odejít.
Dobře, to byl zajímavý výkřik, ale evidentně nemůžeme prostě, musíme si to koupit, dobře, nemůžeme tady být zloděj. Takže položíme to sem a kolik to stojí? Jo, jenom pade, jo, 0,5, ok. Dobře, takže možná bychom tady mohli nakoupit věci, které by se nám mohly hodit, stojí to $1.50, tak to není tolik. To není vůbec tolik, tak počkejte, hodíme sem teda peníze, hádám, zaplatíme. Jo, peníze se nám odečetly, dobře. A teď už teda hádám, že prostě máme nakoupeno, že jo. Vypadá to, že jo, ale můžeme to normálně brát, dobře. Tak počkejte, jeden kyblík se tady rozhodně potom tady někde necháme. Doufám, že nám ho nikdo neukradne, tady se ho necháme na prachy. A tohle teda hádám, že si úplně krásně, počkej, ne. Jo, takhle můžu odníst, že jo. Jo, nemůžu. Musím po jednom. Oh, dobře. Tak už se nám pomalu stmívá, to teda není úplně dobrý. Doufám, že něco uvidíme. Ale počkejte, jo, viděl jsem tu postel. Počkejte, já potřebuji vidět, kolik stojí postel. Ta bude drahá, že jo. Já hádám na přeskočení tí noci, to bude úplně ideální. 43. O, tak to nám nechybí tolik. Dobře, dobře, tak to tady budeme šetřit. To tady budeme šetřit. A počkejte, kyblík na prachy tady máme, tak si koupíme ještě jeden, ať máme, ať můžeme pořádně nějak efektivně farmit. Jo, počkej, zase nemáme prachy. Takže vezmeme prachy a jdem nakupovat. Tak hele, už máme sice tmu jak v pytli, takže možná by bylo na čase použít naše světýlko. Tak jo, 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 jo. To je krásné, jak ta hra vypadá, to je naprosto fantastický. Ty stíny, to je bomba. To je fakt bomba. No ale počkejte, takže lopatku a jdem pokračovat. Hele, tady už máme naši základní díru, tak můžeme zkusit v ní pokračovat. Tady samozřejmě budeme nakládat. Tyve, to je tak krásně uspokojivý, jak je to prostě fakt manuální práce, jo, nic automatického. Nic vám ta hra neulehčuje, prostě to musíte naložit, položit, vzít, zase naložit, položit, vzít, naložit, napustit. Počkej, kamínka se mě uplaval. Položit. Vzít kartáč a čistit. A čistit jak o život. Ježiš, tady nám to nějak padá, tak momentíček. Ještě tak. Jo, ty vole, hele, to je dobrý kousek. Krása. Ale všechno si to přehážem do jednoho kyblíku, protože to se nám bude opravdu hodit. Hele, máme i dokonce to je pak železo nebo něco. Čekajte, a můžu to tam vysypat? Jo, můžu. Ježiš, já miluju tak fyziku ve hrách. Tyve, hele, tohle prodáme za dost. Tak pojď, jdem prodávat. Tak, dobrý, tady bych vám rád něco pro 77. Oh, yes, no tak ty vole, pojď do mě, pojď, no jo. No jo, líbí se mi, jak furt tam mám ten jeden penízek. Možná časem, až budeme vydělat těch peněz víc, tak možná to bude jako víc peněz. Teď je to takovýhle jeden malý penízek, nejsme zatím moc bohatý. Ale pozitivní je, že na postel už to stačit bude. Tak, dobré, dobré, tady si nesu svůj kyblíček. Počkej, teď těch kyblíčků mám nějak moc, takže počkej. Vezmeme si svoje prachy. Tak, ty si hodíme sem. Tak. Tak měli bychom mít hodně, 37, 77, krása, tak to by nám na tu postel mohlo stačit. Koupit za 43, halo, co se jim nelíbí, co se jim nelíbí, já bych to prosím vás rád koupil. Jo, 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 už jsme to koupili, ono možná se jim nelíbí, když ty peníze jsou takhle rozdělený, což teda nevím, jestli je potom nějakým způsobem spojíme, ale těžko říct, ale moment, vypadá to, že postel máme, jelikož zatím nemáme žádný pozemek a žádný barák, kam bychom to dali, tak si to můžeme dát. Já nevím, třeba sem, já myslím, že to je dost jedno. Jo, možná není, musíme to dát někam na... Možná by to chtělo nějaký rovný prostranství, nebo kam to přesně položíme. Tak počkejte, zkusíme to tady a jo, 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 jdeme spinkat a už máme tamhle někde určitě nějaký krásný východ slunce. Konečně! No jo, hele, sluníčko na obzoru a kouky tak rychle jede. Ty stíny, no ty vole, no tak zase počkejte, nemáme moc času zasvětla, tak jde makat, nesmíme zdržovat. Tak hele, lampu už potřebovat nebudeme, ať nám tady nedělá blbý stíny. No a helejte, tohle je naše díra. Já přemýšlím, jestli jsme měli jako spíš makat na tom, aby jsme to prodloužili, protože já si tak trošku myslím, nebo domýšlím si, že jestli náhodou čím jako hloubš půjdeme, jestli tam nebudou lepší materiály. Přece jenom každý, kdo hrál Minecraft, tak ví, že diamanty jsou až od levelu 16 a podle mě to možná dost podobně bude tady, že jako zatím těžíme zlato a železo, tak možná by se mohli najít i něco lepšího, co říkáte. Uvidíme, proskoumáme a bude moudřejší. Tak, hele, krásně nám to zatím jde, tak napustit. Tak, kartáček máme tady, dobře, ježišmarja, uklidněte se, kyblíci. Tak, zlato máme, dobré. Já si musím pořídit další kyblíček, máme jich tady málo. Počkejte, dáme si ho sem, ať tam máme těch materiálů fakt jako hodně. Tohle tady rovnou vysypem. Tak, krása, a jde makat. Tak co bude tam? Piece of candy. O, moment, co pak to tam máme? Okej, to vypadá, co to vypadá, to ne... No, že by to byl diamant?
Jako jednak máme železo, docela velký kousky, ty kráso, tak počkej, my bude v balíku, my budeme hrozně v balíku. Tak tady početřit, bacha, tady nám kousíček vypad. Sami vidíte, že prostě i ten nejmenší kousíček já musím zvednout a dát ho tam, to není tak, že k němu přijdu, on se mě zázračně objeví v inventáři, ne, takhle to nefunguje. No hele, ale naše děura už se zvětšuje, my potom podle mě budeme potřeba nějaký krumpáč a jako budeme se muset ponořovat hloubš a hloubš. Ty vole, tohle jsou zase kusy. Ty krásno, tak já nevím, no, možná jako otázka, kolik budou stát ty další věci. Já furt nevím, jestli jako. Ty ne, to jsou obří kusy železa. Nebo zlata teda. No a hele, teď jsme toho zase nevytěžili nic moc, ale zase tohle. Tak já už si začínám myslet, jestli to je jako něco cenného, protože vypadá to, že to tady padá jako docela běžně. Těžko říct. Ale hele, už to máme dost, tak přijde ještě jeden aspoň. Hele, já přemýšlím, nevejde se do toho kýble ještě jako víc toho. Musíme taky zkoušet, potřebujeme co nejefektivnější nějaký postup. Tak hele, co když to tam vysypem ještě jednou, nebude tam toho jakože víc? A moment, cože? Ne, to vypadá, jo, to máme, aha, tak to je to je vysypaná, jasně, chápu, dobře, tak to nepotřebuje. Těžko, že tahle ta hra není v multiplayeru, představte si, že by jeden jako těžil, rozdělili jste si ty úkoly, tak jste v balíku jako za chvilku. Tak, no hele, a zase nic moc, ale ne, počkat, moment. Hele, tamhle vidím něco modrýho, ale vidíte, už jsme hloubš a už možná padají nový materiály. Dobře, hele, teď si to hlavně nevysypat, tak, já myslím, že jsme ready na prodej, sám jsem zdravý, máme toho fakt docela dost. Takže počkej to, stopa jde? Dobře, nestěžuju si, dobře, dejte mě to. Hele, a už je tam víc peněz, jasně. Jo, ale moment. Jo, ty šárdy jsme neprodali, aha. Tak ty možná bude muset ještě nějak zpracovat. Nevadí, nevadí, dobře, berem si svoje těžce vydřený prachy. Pojď, vezmi je, hoď si je tady do kyblíčku. Mně líbí, jak můžete nosit jenom jednu věc, nemusí to házet do těch kyblíků. To je geniální. Co všechno my tady můžeme koupit? A small furnace? Tak tohle jsou přesně věci, co my budeme potřebovat. A samozřejmě nemyslete si, tohle všechno není to, co všechno se tady dá stavět. My tady v té hře můžeme stavit baráky, stroje, ale samozřejmě na to se budeme muset vydat do těch dalších měst, tam budou podle mě lepší obchody, protože co jsem koukal, tak třeba i to stavění těch baráků je tady extrémně detailní. Jsou tady samozřejmě auta, připomíná mi to v Robloxu, ten Mining Simulator a... Počkejte, tohle je naše, nebo... Oh, počkejte, co? Ne, počkej, nemusím to jak zaplatit, nestrhlo mě to prachy nebo něco? Já myslím, že to musím koupit. Často jsem koukal na trailer, jsou tady samozřejmě těžící auta, který potom těží strašně moc rychle, ale OK, tak tohle vypadá, že je taky nějaký náš traktor na převoz jako asi surovin. Nebo já nevím, nebo neplatím za to něco za pronájem. Počkejte, hydrotrak. Jo, používá se k přesouvání věcí po světě, tankuje se z vodní. Jo, pakle. Jo, takhle, jo, on je na vodu. Dobře, že tam možná budeme muset dávat vodu. OK, OK, dobře, ale počkejte, teď se nám bude hodit, že teď jdeme nakupovat. Tak počkej, vezmu si svý prachy, dáme si je semka a teď, co všechno chceme. Rozhodně budeme potřebovat small furnace, pokud chceme ty materiály nějak dál zpracovávat a tavit, tak budeme potřebovat tohle. Dál budeme potřebovat tohle, protože to samozřejmě nahřívá iron a gold ore, který dáme dovnitř, aby jsme z toho mohli dělat jako ty, jak se tomu říká, bary, prostě... Rozumíte mě, já nepamatuju si český ekvivalent toho slova. No a pokud se nepletu, tak budeme potřebovat i tohle, což je samozřejmě taková ta forma na to, aby jsme tam ty ingoty mohli slejvat. 104, tyhle, tak to máme ale 100. Oh, tak to máme skoro přesně. Dobře, takže nakupujeme tohle vše. Jak nám tady zbyly 4 penízky. Tak ty si tady schováme k našim zbytkům tady. Tak, hele, smím zapomenout ještě na náš kyblík. Jo, a tady ty šárdy s těma nevím co, tak ty si tady zatím taky schováme. Hodili by se nám nějaký truhly, ale jako kyblíky taky zatím postavíme. No a teď teda vypadá, že to všechno musíme naložit. Doufám, že nám to tam nějakým způsobem vydrží a nějak se nám to tady nerozletí do všech stran. Protože co je důležité připomenout, ale ta hra ještě oficiálně nevyšla, je to pořád jako hodně raná, nějaká alfa verze, ani ne pro veřejnost, takže samozřejmě, kdyby cokoliv se tady špatného dělo, tak samozřejmě to musíte chápat. Ale hele, vypadá to, že máme naloženo. Tak teď jsem zvědavý. Jo, hele, vypadá to krásně, ale všechno funguje tak, jak má. Všechno funguje tak, jak má. Tak si to tady takhle krásně odvezem. Jo, vypadá to, že náš traktor teda nepatří k těm nejvýkonnějším, ale ne, vypadá, že to snad zmáknem. Takže počkejte, nebudem to tady prodlužovat, zaparkujem to někde tady. No a teď teda jdem na to. My jsme potřebovali nějaký, jako, aby jsme to zarovnali. Mně se vůbec nelíbí, jak je to tady hrbolatý a takový jako zvláštní, ale počkejte, kam my to postavíme? Tak to postavíme tady vedle postele, tady budeme mít takovou jako základní zatím jako baseku. Tak hele, všechno si to tu připravíme. Tak, tohle by všechno mohlo být třeba. No a hele, slunko nám zase zapadá, takže moment. Vyspíme se, tak to je rychlost, krása, ano. Jako já minutku počkáme, než se nám rozjede.
sedni, ať na to vidíme. Tak, hele, poslední tady kyblík, tak, tyhle tady ty padají furt, tyhle ty, já nevím, co to je, ale rozhodně diamanty to nejsou, takže počkejte, těch máme dost. Ale hele, máme toho, už bych řekl, docela dost, jo. A teď počkejte, jak mi to tady vůbec zvládne, takže nějakým způsobem bychom měli být schopný tady jako rozdělat oheň. Tady vypadá, že oheň jako nemáme jak rozdělat. No jasně, už to chápu, tak já to tady hledal jak blbej, ale jasně, tady je Wood Foundation, což je teda nějaký základ, neboli základna teda na nějaký itemy, který by se mně hodili. A stojí to 5, tak to máme, to tady někde máme. Tak počkej, rovnou to sem naháš. A tohle teda budeme potřebovat, tak počkej, teď ale ještě, aby to fungovalo, tak. Otázka, jako můžeme to tady zapustit do země, otázka, jestli to bude fungovat. Počkejte, a když teď jako odkopu tu hlínu, bude to? Jo, počkejte, no jasně, to dává perfektní smysl. Víte co, já jsem nechtěl, aby to bylo úplně ve vzduchu, takže no ježiš, tak to je skvělý, no jo, tak to pojď odkopat. No tak hele lidi, takhle se tady dělá rovnej terén, jo, dáte si tam pěkně bednu, si ji zakopete a pak si ji pěkně vykopete, no dobře. Tak, to by mohlo stačit. Tak, počkej, a teď, aby mi to tam šlo ale položit. Yes, už to hoří, no tak tyma, to mám radost. Počkej, tohle si připravíme takhle sem. Tady to je forma na to, kdy my tady potřebujeme dát podle mě zlato, který se nám potom rozstaví a my ho tam potom vylejeme. Kolik tam toho mám dát, aby jsme z toho měli jednu tu jako cihličku, to netuším, ale tak snad to zjistíme. Ty lidi, absolutně si nejsem jistý, jestli to dělám správně, jo, ale jako zjistíme to. Zlata tady máme hodně. Ono totiž, já si myslím, že potom budeme moct dělat i jiný jako suroviny, že když slejeme, já nevím, zlato a železo, tak nám z toho vznikne, já nevím, plásnu měď nebo něco. Takhle my budeme podle mě vydělávat vodoc víc peněz za to zpracování. Samozřejmě hádám, že tady bude i nějaký systém, jak tohle to všechno zautomatizovat, tak zjistíme. Teda řeknu vám, já si přijdu jak popelka tady vybírat toto zlato mezi tím bordelem ostatním. Tak už to půjde, nemáme tady holoubky, aby nám pomohly, tak to trošku trvalo, ale hele, něco tam máme, není toho moc, ale hele, žádný zlato už nemáme, teď se to malo vysypat. Tak počkej, berem to a teď jsem zvědavej, bude to fungovat tak, jak myslím? Sem to fláknem? Hele, jak už se to žhaví a jak to vypadá vevnitř? Tyve, tak já nevím, stane se s tím něco? Bude to nějak trvat? Mám ještě něco udělat? Nebo jako jak? Mě tak napadá, jestli bych na to neměl mít nějaký speciální kleště, či tady si vezmu dohnát, tak mě ty ruce uhoří. Tyve, tak já nevím lidi, podle mě se to jako pomalu taví, ale bude to asi trvat, nevypadá to, že už tam nějaká tekutina, ne, o, jo, tak teď se to asi taví, že jo, tak počkej, jo, tak doufám, že mám nějaký kvalitní rukavice, protože hádám, že mě tady asi uhoří ruce, a teď otázka, vyliju to tam, nebo, počkejte, tak možná to ještě není dostatečně, možná bychom to ještě měli nechat, no uvidíme, necháme to, hele, už se nám stejně stmívá, tak se ještě vyspíme, no hele, čekám tady jak blbej a nic se neděje, tak jako co s tím, dělám něco špatně, nebo, ne, moment, už to totiž, dobře, momentíček, už to vypadá, že to funguje, já jsem totiž předtím sypal blbě, ale tohle vypadá jako zlatá cihla a jako velká zlatá cihla, ty vole, to je pořádná zlatá cihla, to nám nějak přeteklo, ne? Zajímalo by mě, jestli jako ta velikost odhad, jako nebo je, že to je všechno stejný, že jako to prodám za stejnou cenu, mě totiž jako mindfuckuje trošku to, že jak ta hra ví, kolik jsem tam toho dal, nebo jestli to má každá ta cihla jinou hodnotu, těžko říct, ale já bych zkusil udělat ještě jednu, počkejte, zkusíme udělat ještě jednu. Tady s tou doufám, že tím nepodpálíme ten les, jak je to rozžhavený. A počkejte, seženem ještě nějaký zlato. Hele, tady máme trošku zlata. Já přemýšlím zkusit tam dát fakt málo, jestli se jako něco stane. Hele, můžeme ještě minimálně teda jeden ten kýbl použít. Tak počkejte, tady si to tady takhle dáme jako fakt, aby tam toho bylo malinko. Či to by bylo trošku skem, kdybych z toho dostal stejnou cihličku, ne? Tak můžeme udělat i ingon ze železa, ale zkusíme takhle jenom pidi, jo. Zkusíme tam takhle dát jenom dvě dávky. A uvidíme. Lidi, navíc já z toho hraní, já mám úplně jiný pocit, jak to všechno děláte manuálně. Jak všechno musíte sbírat a pokládat. Já se mi přijdu, jak kdybych to dělal v reálu. Ale hele, tohle už je docela velký kousek. Tak vezmeme jenom tyhle ty dva malý. Ať je tam toho fakt málo. A uvidíme, já jsem extrémně zvědavý. Tady to položíme a jdem tavit. Hele, ještě se to rozžhaví za chvilinku. Že samozřejmě tohle je úplně obrovská cihla. Takže já si myslím, že jako těžko říct, má to jeden tvar, zase jako nesmysl, aby mi to tam dávalo nějaký menší, ne? Nevím. Uvidíme. Ježiš, lidi, o! Ne,
Já jsem spadl do té díry. Ještě šmarja. Jak se asi vykopu? Hergot. Ne, dobrý, ne, vykopej se. Uf. Ty už si musíme začít dávat bacha, je to docela hluboký. Počkej, jak je tady na tom na naše. Ne, hele, už vypadá, že to máme rozstavený, tak berem a jdem slejvat. No, ale momentíček, no ta je výrazně menší. OK, ježiš, tak to je tak brutálně detailní. To si ze mě děláte srandu. Mě tohle to trošku mechanikou připomíná Zeldu na Nintendo. Prostě taky to, když si něco představujete, že by v té hře nějak mělo fungovat, tak to tak opravdu funguje. To si děláte srandu, tak to je skvělý. Tak počkej. Vezmem kyblík, ten si hodíme, nebo víte co? Pojďme zkusit ještě cihličku z jednoho tady toho kousku. To je jeden velký, to by nemuselo být taky úplně velký. Mě zajímalo, jak nejmenší ta cihlička neudělat. No ale hele, zbytek si naložíme, protože samozřejmě to budeme chtít jet prodat. Ty vole, to je ale, já to neuvědomuji, jak moc velká cihla to je. Mě zajímalo, jaká je nejmenší a největší. Ale jak jsme na tom, pořádně, tav se. Tak, dobrý, vyplivni to tam. Ne. Ježíš, Maria, taková pěti, úplně mrkejte. Ježíš, tak to je skvělý, taková. Počkej, naložili jsme ji? Jo, naloží taková brzy, jak taková malinká, obrovská. Tak to berem, tak to jo. Počkej, nalož to tady. Tak co s tímhle? Zase jenom, aby jsme tu nevyhořili, že jo? Tak počkej, můžu to nějak uhasit nebo něco? Nemůžu, dobře. Tak to necháme bejt. A teda bereme náš traktor a jedem. Jsem teda extrémně zvědavej. Tak pojď vohul to a jdem prodávat. Ty vole, to moc výkonný teda není, to ani nevyjede tady ten kopec. Šišmarja, jeď. Tak tady asi ale neprojedu, ne? Pardon, možná slabky. OK, alfa verze, ne, ale jsme tady, dobrý, dojeli jsme. No a počkejte, já jsem teď extrémně zvědavej, jak to budem prodávat, tuhle tu velkou, tak počkej, postupně, ty vole, nice, ale tuhle tu malinkou vezmeme, hodíme jí 8, ty ale tak, počkejte, what? Tak to prodáváme vodozvíc 18 za jeden kousek, to je dobrý, takže počkej, prodáme, a teď hele, tu větší, za 37, dobře, to dává smysl, 37, a tady tu, počkat, 143, dobře, ty já budu v balíku, já budu hrozně v balíku, no jo, tak počkej, ty krázo, dobře, já 199, no tak super, tak to je úplně bomba, hele, tak zatím stejně šetříme, tak si ty prachy necháme tady, snad nám nezmiznou, ale jako, já jsem více než spokojený. Můžeme se ještě letmo podívat, co se děje tady. No samozřejmě, co jsem z traileru pochopil, bude tady extrémně secretů a jako různých tajemství, co budete muset řešit. A hele, tady ještě něco je. Jo, jasně, chápu, to budou nějaký akcie nebo ceny, které se budou promítat. Možná, že tím, jak je tady víc těch království, tak v různých královstvích budou různé ceny. A ono se to bude postupně měnit. A jasně, to bude podle toho, to bude nějaký meče, sekery, díky, prsteny. Tohle vypadá, jak já nevím, nějaký čepičky nebo nějaký možná řetízky. A ty ceny se mění a budeme si muset možná počkat na dobrý ceny, nebo to jako překopat a rozvážet mezi těma královstvíma. Dobře, no to vypadá fantasticky. Tak jo, začínám přemýšlet, že tu máme trošku bordel, protože tady ta díra prostě, tady věci poházený, jako tady nic mi se dá bachat, nespadneme. No ale jinak si dneska myslím, že jsme práce odvedli více než dost. Máme už hlavně nakoupený nějaký věci, takže se nám to krásně rozrůstá. No a zbytek už je jenom a jenom na vás. Pokud jste chtěli pokračování, tak rozhodně lajkujte, popřípadě video sdílejte, nebo mi napište nějaký hezký komentář. Já vám tady samozřejmě děkuju moc, příště doufám, že se uvidíme zrovna u téhle hry, protože já jsem extrémně zdravý, co tady ještě půjde a mám takovou jako touhu pracovat. Neříkejte mi, že je to kvůli tomu, že youtubeři nepracujou, ale i taková manuální práce není vůbec špatná, i když je virtuální. Stejně jsme zavřený v karanténě. Já vám tady děkuju moc, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor, no a doufám, že se uvidíme příště. Čau.